Uctění svátku Dne boje studentů za svobodu a demokracii se v minulých letech účastnila hojně zastoupená veřejnost, studenti, pamětníci a aktivní účastníci listopadových dní roku 1989. Letos proběhl pietní akt kvůli epidemiologické situaci pouze v komorním duchu. Významný státní svátek si dnes dopoledne připomnělo vedení Vsetínské radnice v čele se starostou Jiřím Růžičkou, položením kytice a zapálením svíček u pomníku obětem komunismu na Žerotínově ulici. Přítomní zavzpomínali také na významné osobnosti listopadových událostí ve Vsetíně, zejména na Jaroslavu Kudlíkovou, která zapálila jako první ve Vsetíně v bouřlivých listopadových dnech svíčku na náměstí Svobody a také na frontmana Občanského fóra Aleše Šimaru. Oba významní protagonisté v boji za svobodu ve Vsetíně v minulých dnech zemřeli.